Ahoj, vítejte u středečního streamu. Dneska je tady zpátky Zdeněk a společně se podíváme na letní olympijské hry v Tokiu, který jsme prvně hráli a dokonce streamovali v létě 2019, kdy hra vycházela v Japonsku. Stačilo ještě dorazit na PS4 a na Switch, ale do zbytku světa a na zbývající platformy ne. Tý jsme se dočkali až teďka. Já se hrozně těším a jsem rád, že i přes 100 z vás se těší, protože mám rád sportovní hry, upřímně. V podstatě hraju cokoliv, co je sportovní hra, minimálně to chci vyzkoušet a tak dál. V minulosti, byť ne třeba nutně od Segy, jsem hrál snad úplně všechny hry, které vycházely k olympijským hrám, takže mám i spoustu vzpomínek na to a rozhodně nemyslím olympijské hry od Ecolate, ale myslím ty k Turínu a k Sydney a tak dál. Takže jsem nesmírně zvědavý, jak to vypadá v anglické verzi a konečně taky s možností zahrát si všechny ty disciplíny, byť se na ně asi v rámci dnešního streamu nedostane. Jo, jich tam asi 15, to přesné číslo se nevybavím, ale je to v popisku tohohle toho videa. S tím, že Sega vydává hned dvě olympijské hry, ta druhá, to je klasická olympiáda s Mariem a Sonicem, a tato měla být ta klasičtější nebo realističtější, jak se ale nakonec ukázalo i skrz ty kostýmy, které teďka můžete vidět, i tato jako se nebere zase tak vážně a vlastně láká na stylizovanou kartoonovou grafiku, ale rozhodně to má být jako víc o tom sportování, méně bláznivý, ale i tato verze je odlehčená skrz tu možnost nosit kostýmy, jinak si ale vytvoříte svého vlastního svěřence, reprezentuje vaší vlastní zemi, to znamená klidně Česko nebo Slovensko, pokud chcete případně jakoukoliv jinou zemi, pokud následuje teďka někdo z Islandu třeba například. Nebo z Německa. Ten obsah vypadá zajímavě, protože nabízí ta hra samozřejmě single, multiplayer, individuální disciplíny, týmový sport. Výváři se toho nebáli a pokusili se do té hry zakomponovat nejen atletiku a takový ty klasiky, které patří mezi ty olympijské jako videohry nebo tradiční olympijské disciplíny z pohledu videoher, ale i prostě fotbal, tenis, tím chci říct jako sporty, který je velmi náročný simulovat i na ploše jednoho specializovaného titulu. A to zvědavější jsem, jak si s tím poradili a jaký bude ten výsledek, i když pochopitelně neočekáváme stejnou hloubku. Jak si tak ale matně vybavu z toho roku 2019 a toho dema? Ono to vlastně bylo docela dobrý už tehdy. Jo, jako mně se to líbilo a to, co jsme tady prostě viděli, to bylo fajn, byť jsme tomu třeba nemuseli tolik rozumět, ale... No ale hrálo se to pěkně, asi pamatuju, že jsme hráli ten tenis a že to bylo fajn. Ten byl úplně v klidu, samozřejmě, jasně, nebyla to samostatná tenisová hra, ale jo, prostě pro účely olympijské hry to bylo fajn. Pokud vás jenom trochu mátlo, že je tady Tokio 2020, tak prostě veškerý ten branding, všechny ty reklamy a tak dále se nepředělávaly, logicky, bez ohledu na odklad té olympiády, co se týká třeba i Eura, tak tím se nenechte úplně zmást, je to prostě novinka. Z našeho pohledu vyšla včera a budeme se jí dál věnovat. Já jsem dodělal recenzi Snipera, asi to připadne na mě. Moc se na to těším, až budeme hrát a teď už pojďme hrát. Možná poslední věc doplním, a sice, že kromě toho, že u nás hra k dispozici taky, myslím jenom tady na západě, na rozdíl od té premiéry v létě 2019 na Xboxu, na PCčku a na Stadii, to nejdůležitější je, že v Japonsku se její obsah rozrůstal postupně skrze neplacený DLCčka. Na začátku tam nebylo tolik disciplín, zatímco k nám už ta hra přišla kompletní s celou tou plejádou těch jednotlivých sportů. Tak jo, tak všechny informace máte. Jdeme na to. Tady přepínám. My to tady máme všechno připraveno, ale především, a to je důležitý, máme tady připravený i druhý ovladač, tak aby jsme si mohli zahrát spolu či proti sobě. A sami jsme na to zvědaví, mělo by tady padnout, že hrajeme poprvý, že to bude i naše premiéra, k tomu kódu jsme se dostali až teďka a neodolali jsme, chtěli jsme si to zahrát společně s váma. Tak já tady vytáhnu naše speciální PlayStationové sluchátka od Apple. Přesně. Mimochodem, ani včera jsme ti je neznectili a dodrželi jsme takový pravidlo, protože já jsem seděl na tvým místě, ale stejně jsem použil svý sluchátko a Petr mým sluchátkem pohrdl, takže hygieně bylo učiněno za dost. Víš, jak se na to kolikrát někdo ptá? Skvělá práce, ano. Jo, a vy nemáte zvuk? Ježišmarja, pardon. Už ho máte, omlouvám se. Tady ještě napíšu do chatu, než to tam k vám dojede, abyste to nemuseli psát. Tak, pojďme se tady podívat, tam jsme viděli Tokyo Tower, tady jsme viděli velký stadion, který je nedaleko muzea v Tokiu, to muzeo je krásný, tam jsem chodil a dokonce, když jsem tam jel, tak jsem potkal ve vlaku směrem k tomu muzeu nějakýho pana samuraje, který tam šel trénovat, normálně jel ve vlaku v tom úboru a pak v těch dřevěných třepkách tam šel do tohohle velkého sumo stadionu. Rugby. Samuraje, sumo... Já jsem to poplat. A kdo to byl teda? Sumo. Já jsem myslel právě, jestli to nebyl někdo, kdo třeba cvičil kendo, protože to je hodně rozšířený na školách. Ne, to byl normálně, byl to sumo bojovník a nedaleko toho právě stojí to muzeum Tokia. Vidíme tady ty jednotlivý disciplíny. Jasně.
atletika, viděli jsme tam to rugby a viděli jsme tam ping-pong, ten fotbal tady je, taky kola. Fakt je to hodně. Je toho strašně moc. A i kdyby prostě polovina těch disciplín byla zábavná nebo dobře zpracovaná, tak by to byl obrovský úspěch. A samozřejmě jsem už nějaký verdikty viděl a jsem na tom jako mimořádně zvědavý. Super. Tak, moc děkujeme Alfonzovi, který se tady zase testuje. A začneme tvorbou vlastního svěřence či svěřenkyně, předpokládám. 29 dní zbývá do olympiády. Počítadlo. To tam asi bylo i původně, ale to se muselo pěkně splašit v té původní verzi, když to nevyšlo. Tak, tak. Kuba Fuchs už reaguje na rugby, rugby hráč, tak uvidíme, jak to bude zpracovaný, uvidíme, k čemu se dostaneme. My tentokrát určitě si zahrajeme proti sobě a spolu, tak já navrhuji, aby ses teďka toho ovladače chopil ty. Dobře. A aby si vytvořil prostě svého svěřence či svěřenkyni, tak aby pak jsem vytvořil já toho svýho a aby jsem ti teďka nevnucoval třeba svoji postavu. Jasně, takže já budu je to tady Češka. Achillova pata prostě. Vortex. Quick edit, detail edit, athlete avatar code, tak dáme detail edit. A to je zajímavé, že tam může být i nějaký ten kód aplikovat. Yeah. Máš možnost třeba ženu, která vypadá jako muž. Tak to už by tě asi dneska překvapit nemělo. Asi ne. Fyzik, jasně. To byla celá dobrá sportovkyně, ne? Na ten tebou zmiňovaný sumo. Že to sumo asi není olympijskou disciplínu, ne asi, ale určitě. Tak jasně, no a tak tady tohle je opravdu hrozně moc, takže to já nebudu jako tady prostě úplně detailně vybírat. No, ta základní verze je docela pěkná. Takhle třeba, ten tak sík. Hairstyle, ale já mám otočenou, aha počkej, můžu otočit. Jo, takhle. Ježišmarja, Jirko. Nic neříkám, no to si ale vyberu já, že jo, takže to bude špatný. Jo. Ne, to je v pohodě, vyber si, co potřebuješ, to tím se nenech vůbec zvyklat. Takhle, to vypadá jak nějaká... Ty máš za 30. let nějakou pin-up girl prostě. Jasně, úplně. Zde někde hráš pin-up girl prostě. Tak, jasně. V pořádku, eyebrows, jasně. To je úplně v pohodě. Ne, je to jako, to já ani neříkám vůči tobě, to já spíš úplně vidím, jak se na tom zaseknu. Tak, dobrý. Ty si počínáš naopak brilantně. Knírek ještě samozřejmě, jako... Fyzikářka ze základky. Tak, přesně. Hele, oči, to je asi jako skoro jedno. Tak, no, jsme spokojený. Já mám nějaký freckles. Nějaký opěhovatěl. Uši nejsou vidět naštěstí, tak jí dáme třeba takovýhle uši. Uši mě nezajímají. Tak, pusa. Tyjo, to je asi úplně jedno, ne? Dáme třeba tyhle, ty jsou, nebo tyhle. Ne, to ne, tyhle jsou dobrý. Tak, eyeshadows nepotřebujeme, cheeks nepotřebujeme, face paint nepotřebujeme, facial hair, jak by to vypadalo s knírkem? To by byla jak ta, ne? Conchita Wurst. Tak přesně, to jsem si to nemyslel. A koho jsi myslel? No, samkovou. Aha. Tak promiň. Jsou i braille, no tak to asi ne. Počkej, ale hele, Jordy. Tak dobře, mole, sprinkles, dobrý, v pořádku, voice. Tak, dobře. Ability type, power, speed, fyzik. Jo, počkej, tady asi nemůžeme vybrat úplně všechno, vy. Jo, aha, počkej, my tady nemáme ještě odemknutý, už to chápu. Technik, speed, power, technik to bude... Aha, já nemám body. Aha, to si můžu koupit. Jo, už tomu rozumím, takže jediný, co máme, je ta speed. Tady i power něco stojí, aha. Takže necháme speed a bude to... Pravačka. OK, já jsem chtěl, aby to byla levačka všude, protože... Jsem taky levák, ale ne všude. A ne všude. Tady bych držel v pravý, table tennis bych taky držel v pravý, ano. A jak bys judoval? Basketbal bych taky jel pravou, fotbal jsem taky pravák, rugby sevens tam nevím, ale dám asi spíš taky pravou, no, tak to jsme to tak jako, ale volejbal taky pravou, no, tak já jsem přeučený, já jsem ještě to je za komunistů narozený levák, který ho přeučovali ve školce. No, a dopadlo taky. To dobře, no se občas pokálí v kanceláři. Žádný vedlejší je v následky. Tak, athlete avatar code, co to je? No to je asi, že můžeš právě si vygenerovat tu postavu na základě kódu, který třeba od někde dostaneš. Jasně, tak to nechci a finish. Dobrý, v pořádku. Je o něco víc nahlas zvuk ze hry. Dostal si outfit Sonika rovnou. Paráda, no tak dobrý. Protože tady nehrajete za ty postavy, ale jsou to kostýmy. Zas tak daleko autoři nezašli ve smyslu. No a asi zkusíme practice, nebo dáme rovnou Olympic Games? Nebo ranked? Dej Olympic Games. Rovnou? A to klidně si nejdřív zahraj sám, ať hráči z toho něco vidí. Dobře. Ve smyslu dnes... Jsem dal další zrsku. To ale já za tohle rád nebudu, ať to bylo, co to bylo.
Takže 100 metrů, sprint samozřejmě, baseball, basketbal, 110 metrů překážek. Hele, pojď tady pár projít, prostřídáme football, se a pak si něco dáme v mulťáku. Dobře. To je podle mě tak, ten způsob. Mě zajímá... A nechceš jít od začátku? Jo, dobře. Tak ne, jak myslíš? Jo, máš pravdu, 100 metrů překážek. Víš, že si to můžeme jako popředávat a pak prostě... Hezky, tady máte i takový trivia, kde se to odehrává. To se mi docela líbí, že tam takhle je. Chápu, že to jsou nějaký data, který ta olympiáda má. Připravený, tak proč nepoužít, že jo? To je hezký, že to někdo využije. Takže zmáčkněte křížek, co nejdříve uvidíte go. Ano. Potom pak mačka, to rapidly klasika, mačka. Jasně. A čím mačkáš rychleji, tím běžíš rychleji. Až dosáhneš top speed, tak zmáčkni jakýkoliv. Johane, zmáčkni D-pad ve směru, který se objeví jako nějaký quick time event. A pak můžeš jít ještě faster. OK. Tak, uvidíme. Tak, kvalifikace. Takže musíme být čtvrtý nebo lepší, aby jsme se dostal dál. Já jsem se jí nepojmenoval, viď? A nebo to možná nebylo? To tam muselo být, možná ne, tam, to nevadí. To nevadí. Tak. Já běžím s chlapama. Tohle je věc, která, myslím, že jsme to zmiňovali už v rámci té demo verze, by takhle být nemusela. Uvidíme, jestli to bude třeba omezit nějak třeba v nastavení, uvidíme, protože chápu, že se ta olympijská hra nebere v tomhle smyslu jako příliš vážně, nebo jako reálná simulace, ale přece jenom. A mimochodem ty dresy jednotlivý zase nevypadají svojí stylizací tak vzdálený těm jako jednotlivým národním. Já nemám přehled, jaký teďka kdo má, ale že aspoň trochu to jako evokuje samozřejmě ta zatím jsem viděl paleta. Jenom takový to oficiální oblečení, nevím, jestli už to taky zahlídnul, ve kterým bude třeba Česká republika nastupovat při tom oficiálním ceremoniálu. Mimochodem vychází na nějakého 25. července, tuším. Já teda musím na sebe prásknout, že jsem jako velký fanoušek atletiky. Už můžeš, vidíš? Já to mačkám. Jo, aha, jo. Já jsem nějak právě nevěděl, jestli. Budu nastupovat nějaký pátek, to je. Mm-hmm. A kvůli posunu času je to v jednu, ale už jako odpoledne. No to dává smysl. To dává smysl, ale to je škoda. Náš prospěch. Není to, no to já nevím. Tak no pátek v jednu asi nebudeme zdravá olympiáda. No, tak my určitě ne, ale jako... Nový rekord, zvládl jsem to pod 10 sekund. To je docela dobrý. Tak. Jasně. Pojďme do semifinále. Matouš píše, že má rád sportovní hry, takže peněženka bude asi brečet. Wolfix poznamenává na konto toho mixu, že to je prostě genderová vyváženost. Já rozdobím, přeskočím už tu animaci. Jo, jasně, jo. Bez problémů, jak uznáš za vhodný. No, už je nás tady přes 350, tedy nás a vás, tak to jenom dokládá, jaký zájem o ty sportovní hry a právě i o ty olympijský bejvá. My se až divíme, říkali jsme si to se Zdeňkem před vysílání, jak malýmu zájmu ze strany médií se třeba ta hra těší, zdá se, když přitom víme s jistotou, že hráči mají o tenhle ten žánr velký zájem. Já jsem ulil start, ale já myslím, že mi to dá... A byl jsi potrestanej teda za to. Já jsem myslel, že mi to dá jako možnost ještě jednou startovat. Chápu, no, že se to bude celý napravovat. Takže tím pádem jsem skočil v semifinále. Hotovo. I to se stane. No tak to je škoda. No, OK. Tak pojďme na nějakou další disciplínu. Chceš hrát dál? Pojď hrát dál. Jasně. Vyber si nějakou. Tak zkusím překážky. Když jsme viděli tohle, aby jsme viděli ten rozdíl. Jinak už tady komentujete ohnivou čáru. No jo, je takhle hodně stylizovaný, no. Proč tam jsou všichni nějací hobiti? Protože to je ta stylizace. Jseš chytrej, tak musíš vědět. A Michalovi Kirvejovi už to připomíná starý dobrý časy u Summer Olympics, nebo Summer Challenge a Winter Challenge. Mačkání čudlíčků. The Games. Přesně. Přesně, Tolitovi říká, že to spíš vypadalo, jako by mě trefili tou startovací pistolí. Jak jsem tam a možná, musel... že i jo. Možná, jo. To je favorit. A druhý favorit, pozor, promising player. Rookie. Jinak, já jsem se soustředil na tu hru, ale ty jsi tady rozvíjel povídání o tom, jaký tě baví disciplíny a nedopověděl jsi to. Počkej, teď se právě zase soustředím, soustředil. Já bych to nepokazil. Ho to vybruje. Ježiš, to jsem udělal nějak blbě ten skok. A zase, co dělám špatně? A přitom já jsem v obou případech zmáčknul, ale jako asi jo? To nemám ještě v ruce. Člověk musí si to jako nadrtit v tréninku. Hele, to jsem přesně, ano.
Já se velmi rád dívám na atletiku, ale je mi úplně jedno, co se tam děje, protože jaký jsou výsledky, protože já s velkým jako zanícením sleduju, jak se zkracujou ty modely v uplynulých dvou dekádách toho oblečení a jak ty kraťasy víc a víc připomínají kalhotky. Chápu, že na to se skoro nedá nic jako říct, ale je to prostě tak. Já to jako sleduju, abych obdivoval, jak ty sportovkyně vypadají. Ano. Je přece jenom, je to oslava těla. A jsou některé disciplíny, které jsou k tomu vhodnější, jo? To jako ano. Musím uznat, že třeba jako vrch diskem nebo vrch koulí mě tolik nezajímá, že radši mám právě třeba takový nějak jako sprint a překážky a podobně, ale někdy třeba i skok do dálky může být zajímavý. To jo. A to není nějak jako nevhodný, jo? Nebo nemravný, protože my to sledujeme takhle jako s Madlenkou, vždycky když oni tam takhle jsou, to je stejný, jak my říkáme, jako která se ti líbí, prostě nějakou si vybereme, pak ji fandíme, nám úplně jedno, kdo to je a odkaď to je, ale prostě aby ta hezká vyhrála, aby tam byla ještě jednou. A tak, ono se to přepíná, že jo, těma disciplína to znáš, jak na té atletice je, pak se přesuneme do nějakého sektoru třeba, který není tak zajímavý, nějaká nevhodná disciplína. Tak. Nemá být náhodou olympiáda bez diváků, proč tam teda jsou? Já myslím, že minimálně ve hře asi všichni chtějí zapomenout na to, jaký problémy sužuje celý svět v tuhle chvíli. Takže si myslím, že to je asi ten důvod. A i to, že ta hra vznikla před víc než dvěma lety. Tak, přesně. Pak tady byl dotaz od Nouana, jestli spíš zimní nebo letní olympiádu, která u nás vyhrává. On říká, že mu zimní přijde lepší, zajímavější. Co je? Nejde to, viď? Už. Člověk musí chytnout ten rytmus, viď? Ale já si fakt nemyslím, že to jako skončil. Dělám prostě jako blbě, nebo teda dělám to blbě, to ne, že bych se s tou hrou hádal, ale prostě nevím, v čem dělám jako chybu, no, prostě dělám chybu v tom, že to ještě neumím. OK. Jinak u mě vyhrává taky asi zimní olympiáda, ale vždycky mě překvapí po skončení letní olympiády, kolik času jsem v ní strávil, pokud se tak dá říct, s tím sledováním. Tak, já bych se teďka podíval na nějakou z těch týmových disciplín. Mě hrozně zajímá ten fotbal. Okay. Ale nemusím přeskakovat. Ne, ještě můžu klidně... v pohodě, jak potřebuješ. Jo, tak pojďme zkusit fotbal. Mě to prostě zajímá, jak je to zpracovaný. Ale myslím, že vzhledem k tomu, jak to vypadá, si myslím, že po tom fotbalu klidně můžeme zapojit ten druhý ovladač a hrát to fakt oba. Že jo. Protože já chápu, že u některých to může se rozdělit ten obraz, nebo to může ovlivnit trochu ten pohled na tu hru, ale ve většině případů si troufnu říct, že by tady ten mulťák neměl být jako degradující pro vás, co by pro diváky. Takže L-kem, levou páčku se běhá, X-kem se přihrává, to je fajn, to je podobný, jasně, střílí se čtverečkem. Tak no, taky. To je jako v pesku, to, jasně. To bych chtěl přehodit na kolečko. Speciální šoty, když máš než L1 a R1, tak v momentě, kdy je ten měřák plnej a můžou to udělat jenom hvězdy, jasně. Tak. 3minutový zápas, se zkusíme, co to udělá. Ale vrkni ještě na ty controls, protože se mi přece jenom nechce zdát, že tohle je celý ovládání. Ale je to celý ovládání, tam nějaký styl, jasně, spin tomu můžeš přidat. Spin, jasně, special shoot. Jo, ono se dá střílet i kolečkem, tak je to v pořádku. Jasně, přepínáš, ale jedničkou to je. Jo, ale je tam na trouhelníku klasicky taková ta s přihrávka do, jasně. Do... Ale vypadá to vlastně docela podobně, jako ovládání právě tradičních fotbalových her. No tak to je logický, že z toho musí vycházet, že jo, přece se to nebudeš kvůli nějaký minihře celý přeučovat. To je zajímavý fotbalista. To je pořádný, to není ani fotbalista, to je fotbalák. To je přesně. A pozor. Promising player rookie. Braš jak dítě, ty vedle jo, toho fotbaláku. Jak... Jasně, čipovaná střela. Jak se to ovládá? No, zatím dost zvláštně. Ten tenis byl jako příjemný. To se tak matně vybavuju. Strašně dlouho trvá, než se hráč otočí. A nevím, či mám vzít balón. Dobře. Roh. Myslím, že to máš na křížku, ne? Stejně. Zkoušel jsem to, no. A čím vlastně přehazuješ hráče? L1. No, tak na křížku bylo, myslím, to stýlování. Je. Yeah. Out. Jirka Šatan se nás ptá, jestli bychom šli, kdyby nás pozvali do Real Talku nebo show Jana Krause. Hele, já myslím, že tohle dilema nemusíme řešit, protože by nás nikdo nikdy nepozval. Zůstáváme nohama na zemi. A Jirka Beck mě varuje, že když budu takhle Magdalenu navádět, aby hodnotila se mnou holky, tak že se možná nedočkám vnoučat.
Hele, a zase se nedočkám takových těch stresů, který otcové určitě mají, že jo. Ne, to asi nebude mít na to vliv, abych jako nedělal legrace. Takový, jakože se moc nerozbíhají do stran a příliš se mi nedaří je zapojovat do té kombinace. A když jako vystřelím, tak to není moc dobrý. No hele, jako to ovládání je takový trošku pokazený. Chápu. To by mi vadilo víc, než to, co tady píše třeba Go! Toli, když říká, ten fotbal vypadá jak 20 let stará FIFA. No, jinak bych neřekl 20 let, ale jako... Ne. Tohle nemá být FIFA, jo? Jako je potřeba být jako k té hře prostě férovej. Říkám, že ji nemáme kritizovat, nebo být vůči ní jako tvrdej, pokud si to zaslouží, ale prostě je to jedna, já nevím, asi z 15 disciplín v té hře. Takže jasný, že svojí hloubkou se ani vzdáleně nesnaží klasickým fotbalovým hrám konkurovat. A to, jak vypadá, si myslím, není až tak důležitý, spíš jako to, jak se ovládá, že jo? Protože třeba ten tenis měl dobrý, i když jako zjednodušený ovládání. Hele, tady ten pohyb je takový hodně, hodně zvláštní a takový neresponzivní, trvá to prostě já ti věřím, podle toho, strašně to říkáš, dlouho, no. Strašně dlouho, než prostě... Tak ono to konec konců není samozřejmostí, to jako má svůj důvod, že to ty ostatní týmy jako učí, precizují, no, rok od roku se v tom zlepšují, konec konců stačí si vzpomenout v dobách, kdy ještě tu a tam vycházely i nějaký konkurenční fotbalové simulace, jak pokaždý, když do toho vlaku se pokusil někdo naskočit, Actua Soccer a podobný, jako, že to taky bývalo takový bolestí, jen si zkuste představit, jaký by to bylo, kdyby se z ničeho nic najednou na scéně vedle Konami a EA Sports objevil další vyzývatel, který by chtěl tvořit pravidelně rok co rok nějakou fotbalovou hru. Jej. Už je tady přes 400 lidí, já jsem Zdeňkovi říkal, že to tak jako čuju, že by z nás klidně se tady 500 mohlo sejít, když je to Olympoška, tak uvidíme, jestli se na super. To dohrabem, na tohle číslo. Jsme si totiž pochvalovali, jak ze záznamu se pěkně sledovala právě i ta demo verze z toho japonského PlayStation Store, že ji vidělo nějakých 13 000 lidí, což bylo úplně super. Danoušek říká, že si pro to, co se tady řešilo, myslí, že by tam neměli vůbec dávat týmový sporty. Ale hele, na druhou stranu to by byla zase škoda, protože třeba tady se nám to tolik jako nemusí líbit, ale díky těm týmovým sportům zavrhnout je obecně si myslím, že by byla chyba, protože se dostane na sporty, který by zase nedostali samostatnou hru, nebo nemají samostatnou hru, jo? Že tady může dojít na týmový sport prostě. Já nevím, jako třeba ten plážový volejbal. Já neříkám, že plážový volejbal nemá žádnou vlastní samostatnou hru, ale není to třeba tak častý. Takže je pak docela asi těžký pro výváře rozhodnout, kde udělat tu čáru, jaký sport říct, že ten už ne, nebo protože je moc těžký, nebo tenhle ne, protože není dost dobrý a tak dál. No, dál hrát nebudem, bez ohledu na to, že jsem se dostal dál tou jednou brankou. Ale to ovládání je prostě takový jako svérázný. Okay. Tak já se zkusím přihlásit. Vyskoč jasně, toho, prosím jasně. tě, aby jsme teda toho nasadili do toho tu playera. Jasně. A teďka bys tam teda asi měl být? No, jsem tam, i když ty si přeskočil nějak tu tvorbu té postavy, ale to no, myslím, že asi není v tuhle chvíli nejdůležitější. On nám tam říkal, když jak toto... Jasně, ještě jednou tady. Jasně, připojte druhý ovladač. A pak tam byla ta druhá část. Jasně. Ne, v pohodě, nebudem to vytvářet. Vlastní... Nechám to, jak to jasně. tam je, takže budu mít tohoto emo chlapce. Tak, vyber cokoliv, co se dělí. Můžeš to ovládat nebo ne? Ne. Tak co bys tam dal? Hele, šel bych postupně, pojďme dát teďka hod kladivem a pokračovat dolů, aby jsme to pokryli. Dobře. Protože když budeme právě takhle vybírat, tak vlastně budeme ztrácet čas i na tom vybírání. Si uvědomuji, že jsou tam určitě jako atraktivnější disciplíny z pohledu diváků. Tak, aspoň vidíme ten mechanismus, jak to funguje. Takže zmášneme L1 plus R1, abychom sebrali to kladivo. Když to budeme držet, tak budeme točit pravou páčkou. Nesmíme to pustit, ale až budu ve slow motionu, tak v tu pravou chvíli to musím pustit. Jo, zatímco je tam ta duhovka. Ne až ven, protože to by si přehodil. Jasně, dobře, tak to zkusíme. Tohle by se mohlo hezky střídat pravidelně, tak pojďme na to. Tak hráš ty. No
No ale mě to nepůjde, protože já nemám pěknýho panáčka, jo, takže prostě a vůbec jsem celkově nespokojený, asi odejdu. Aha, počkej, tak já no a ani nejdu, že jo, na řadu, protože mám pošklivýho panáčku. Takže já jdu chytit kladivo oběma rukama. Kde to kladivo máš? Dobře. Ty jo, jsi profik úplně. Dobrý. 66 metrů. Nevím, jak to lítá, jako v kladivářském sektoru, protože na kladivo moc nekoukám, z důvodu, který jsem tady popisoval. Tak chytni si to kladivo, Jirko. Mám kladivo, držím, ale nic se neděje. Co je? Jo, už. A pojď točit. Já jsem vůbec nic nedělal, mě to nereaguje ani na ovládání, ani při tom točení, já vůbec nevím, co se dělo. Ty jsi fakt ne? No, to, co se tam dělo, se dělo asi nezávisle na mě prostě. Fakt, jako mě to prostě furt mi to i psalo, abych něco držel a jak si viděl, jak se nic neděje. To je zvláštní teda. Já si nejsem vůbec jistý, jako jestli mě to nějak jako vzalo na vědomí, člověče. Aha. Počkej, já jsem tam vůbec přihlášený nějak smysluplně. To je divný, viď? Dost jako. To je. Já si myslím, že mě to nějak jako nevyhodnotilo. Jakože já chápu, že se ta disciplína odehrála, ale já jsem do ní nějak nezasáhnul. Tak tady? U mě? A můžu? Můžeš, jasně. Abych viděl, jako, že no, u tebe to prokazatelně funguje. No jasně, tohle já jsem vůbec nedělal. Jsem to záměrně pustil dřív, abych viděl jako to, jo. Protože u mě se to jako nic nedělo tam. Díky za to, že si. Díky, že jsem se pokonal na svým hodu. Ne, nehrajeme na stejném ovladači, ne, já mám tenhle a Jirka má ten druhý. No, ale to je otázka, jestli nemáme hrát na stejném ovladači. Aha, jo. To je vlastně ten postřeh asi. Aha, tak ale já, počkej, já tak, to zkusím, teď no, už to funguje. Ovládám. Ne, já to ovládám. A tak proč, tak to je trochu škoda, že jsi to možná ovládáš, tím jsme to nevyzkoušeli, ne? No, protože jsem to ovládal já, že jo? Aha, ale já jsem to pustil, protože si řekl, že to ovládáš. Aha, tak to pardon. V pohodě. Mně to tak přišlo, já se omlouvám teda, promiň. Já jsem myslel, že to jako já jsem to zkusil jako zmáčknout, a v momentě, kdy jsem zmáčknul, tak to začala brát, ale ty jsi to asi zmáčknul stejný čas. Jo. Tak ale sorry. Původně si myslím, že ta hra byla jako namapovaná na to, že se to aha. ovládá jenom tvým ovladačem, že ta moje postava nebyla nějak přihlášená, protože jsme to prostě nevyzkoušeli, okay, takže za to se omlouváme. A ty točíš pravě. Levou. Ty jo. A teď to bude míním ještě. 95 metrů. No vidíš. 103 metrů to nejde hodit. Ne? Už má ještě kousek a zkoušel. Ne, to nemusíš odkládat ovladač. No ne, no jako. Ale myslím si, že tak to bylo, že jsme asi neměli jo. předtím přihlášený od toho druhého hráče a proto se vlastně počítal s tím, že si prohodíme ty ovladače. Každopádně teď, i teď to vypadá, že to všechno reaguje, jak má. Teď musíš dát perfekt prostě. No to určitě dáme, jako. Ne. Miss. Ramdadadá! Takže poprvé vydešel ovladač, pak jsem to půjčil tobě a teď jsem to prostě jenom tradičně zkazil, prostě, ale v pohodě, hele, já jsem si na klavivo stejně nějak zvlášť nevěřil, takže prostě dobrý. S tím nemám žádný problém. Jdeme na další event. Hrajem konzolovou verzi, hrajem, jak vidíš, na ovládání P4 verzi. Ta hra, protože byla dokončená před 2 lety, tak... Světový rekord je 86-74, tak to se myslím udělal světový rekord byl. Navždycky. Byl. Byl. Ale Hima nehraje. Tam hraje nějaká taková jako bezpohlavní hudba. Nějaká, no, přesně. Tak, dobře. Tak... Skouk do dálky. Skouk do dálky, přesně tak. Teď už jsem ready. Doufám, že jsem i přihlášený a všechno. Mít tyhle výsledky Jirka v bowlingu taky za borce. Samý strajky bys měl, to je pravda. X-kové strajky. Takže zase, hodně rychle se rozběhne. Ano. Pak fliknem L-kem nahoru. Just before you reach the fall line, jasně. A počkej, flik, no to flik, to musíš táhnout až do těch 45 stupňů. Aby to, no uvidíme, jak bude to rychlý, že jo. Pokud to na 6 metrů, jasně.
Aha, to je docela dobrý. Že když to je nad 6 metrů, tak ten třetí pokus ti začnou vytleskávat. Dobře. Tak. Okay. Zase je pohled na tebe, viď? Ale... Ježišmarja, tak já nejsem kluk, jak jsem si doteď myslel. Jo, ty jsi žena. Taky zjištěním. V rámci tohoto streamu speciální odhalení, prostě nejsem kluk. Tak. Přesně, řekni mi, jak se to ovládá. To jsem, ale já jsem to jako... Proč to jelo až to? Proč to jelo jako až nad ten... Já jsem... To je divný. No, jsem hodil 98, ale já jsem to jako ne... Nevím, možná jsem to držel moc dlouho, no. Nevím. Počkej, já se tady ještě podívám ty na... A ne, ne, tohle ne, na ty controls, jak to tady. Jasně. Klepink. Ještě landing tam bylo. No to tam nevysvětlovali, že? Aha. Že tam nikdy není vidět všechno, zdá se. Stejně jako u toho fotbalu. Hm. To je právě takový docela zajímavý a neřekl bych úplně vždycky jako Flick. Šikovný. Levím. To tady ten landing tady nevysvětlou, tak uvidíme. Máš informační doping. Já se jako nechci rozběhnout, vy? No ale taky ti to nešlo zastavit, že jo, ten jako nabíhání toho pokud úhlu. To nemáš jako nastavit právě tím čtverečkem a to sem třeba nezmáš v tu chvíli. Aha, jako. Jasně. No, můžu to zkusit. A je to, je to levá páčka? Jo. Levá, říkali, no, to jsem taky koukal. Což by dávalo teda smysl, že bys asi možná do toho měl hrábnout tou pravou rukou. No. Tak zkusíme. Ne, nejde to, člověče. A čím to jako máš pak? Jako... Nevím. Počkej, já se ještě podívám. Tady. Ty vole, to je blbý. Tam to jako vysvětlení to není, no. No tak vlastně vůbec. Flick? A možná máš to jenom jako trochu do toho drcnout. Ne, já už možná vím. Ty musíš fliknout tím směrem, který podle mě musíš jako... Protože jo, já jsem fliknul kolmu nahoru a hodil mi to 90. Jo, máš pravdu, to bude do toho úhlu, jako by co nejbližší jasně. Tomu náklonu. Jo, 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 už taky David Karlík to říká. Jo, už nám to došlo, už nám to došlo. Ale přešlo. Jak vyvolám ten clapping, nepamatuji si to. Jo, už. Tak se nechá vytleskávat. Prostě jsi někde na takovém koncertu. Na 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 na. Life is life. Ta-da-da-ta-ta, life. Přešlapnul. Sakra. Já jsem hodil malej úhel. Hlavně, že mě vytleskali. To jsi měl dolů, ne? Jsem se o 30 cm, ty vole. Ale můj vole, pokus 7-7 je dobrý, 7-8. A světový rekord byl 752 cm, překonal jsem svěťák. Žutíkej, co to je? Pojď, Jirko, pojď. Ale možná je tam kvalifikace, je to 6? Yes. 5,49. Jsem se klídek, jako, ty vole. Tohle mi teda, jako tato scéna, konkrétně s tím mým atletem, hrozně připomíná jeden výstup právě z Prima Comedy Central, kde jeden, nevím, kdo se jmenuje, tam jako vypráví o dopingu a o nějakých atletech a ani by to nešlo tlumočit. Není pravda, že začíná ta historka, není vůbec pravda, že jsem muž, jsem totiž žena, včera jsem si koupila jako, já nevím, letní šaty nebo něco takového a tak jsem se sama sobě líbila, že se... Co? No to nejde jako tady tlumočit. Je to, co si myslím, se stalo. Já nevím, co si myslím. No já si myslím jenom chlípný věci. Ano, přesně. Tahle hra vypovídá o našich sportovních schopnostech zhruba asi tolik jako závodní hry o tom, zda máme nebo nemáme řidičský průkaz. Jo, počkej, já jsem překročil, ale X-kem začínáš, jasně. V momentě, kdy se objeví go, tak dáš X-ko. Promiň. Pak měníš, jasně, musíš dělat quick time event. Levá, jasně. Pravá, levá, pravá, jasně. Pokud se ti naplní ten metr, tak máš než L1, abys měl great speed. Jasně, jako v klasickém sportu. Jasně, tak to, plavání, a to je celý. Chci se podívat ještě na ovládání radši. Brkni, klidně, schválně. Jasně. Takže start speed turn. Plavání. No to víš, že tam je vždycky něco nejce. Super best start, hold and take your marks, disappears. A to zná to se. Jasně. Speed. Sport L1, speed up when surfacing. Ty okay. Vole, ok. By to mohli možná ukazovat během toho. Že jo. Třeba to tam tak bude. Tak jdeme na to. Tohle asi budeme oba paralelně. Doufám. No jsme tam obě vedle sebe. S plovací hlavičkou.
havičkou, čepičkou. The Rookie. Czech Republic. The Rookie. Dobře. Ježíš, nevím, co jsem, asi to vlevo, že? Ne, ne, seš vpravo. Já jsem to netrefil. Aha, mě ten spurt nevyšel. Myslím, že mi to vyjde až do konce. No tak to jsem úplně debil. Ale mám nový rekord. OK. Se radu, i když jsem byl pátej nebo kolikátej, tyjo, cože? A ty? Za kolik jsi to dal? Plavání zatím nejhezčí, říká Danoušek Gaming. Počkej, proč to nejsi ty? Když byl mnohem rychlejší než já, tak proto já jsem jako P1. Asi. Asi. Tak já jsem zkoušel poslední a raduji se tam jak... OK. Asi dáme jinou disciplínu. Ne, okay. Že by se mi teda nelíbila, ale kvůli tomu, aby jsme toho tam nahustili co nejvíc. Tak, 200 metrů individuál... Ale to by si myslel, že jsme mohli teďka přeskočit, protože jo, to bude jakási plavání... variace. Tak BMXko, jasně. Jsem pro. No, můžu tady přes 500 lidí. No paráda, no tak pecka. Super. To jsem rád. Tak, zase kříže, když se objeví start, to už umíme v zásadě. Pak rapidly dashovat. Jasně. But be careful doing so, also make it harder to turn. Ano. Jasně. A dosáhneš maximum, když se ten metr vyplní. Jasně. To už uťáka. Jasně. Ano. Pak jumpuješ čtverečkem. Jumpuješ čtverečkem, děláš nějaký megatrik. OK. A my se ještě podíváme tady dál. Takže pohybuješ se páčkou, jumpuješ čtverečkem nebo kolečkem, to je jedno. A pak tady máš super best start, když se objeví, to je stejné jako u toho plavání. Můžeš po zadním kole, můžeš pušnout dopředu, anebo přistát líp. A overtake left, overtake right. Tak uvidíme. Tak uvidíme. Takže když se objeví, cože se tam objeví, tak zmáčknu L2. Jo? L2, když se objeví to make your, set your marks. Okay. Stisknu a držím, nebo jenom to stisknu? Držíš až do toho startu, tak to bylo u toho plavání. Děkuji. Máme oba číslo jedna. Ne, ty už máš 40. To je velký český zastoupení. The Rookie. Taky mám jedničku, máme oba jedničku. Všichni jsme jedničky. To je teda. The Rookie. Já jsem dělal pouzu, nahoře napsáno, že můžu dělat pouzu, tak jsem dělal pouzu. Ne, já jsem nedal na tu... No, jak to? Ty vole, to je ale. To mi bojí ruka se nějak úplně na kokos ovládá. Ty hajzle, dobře, bolí. No jo, my to máme takhle otočený, Láďo, prostě. Já sedím vpravo, ale hru mám vlevo. No, tady daný tím přihlášený, prostě všechno je tady špatně, že jo, taky jsem nechtěl hrát za prostě toho hybrida podivuhodný, jo. Máš první trofej, Jirko. No, to je perfektní. Gratuluju. To je perfektní přímo. Tak a první a třetí místo, zlatá a medaile. Gejši. Teda zlatá medaile, přišli paní gejši. To je dobrý.
Přeskakujeme asi, jo, tady tohle. Asi můžeme, tak, jasně. Dobře, takže další eventík. Hele, tohle vypadá tak jako sou, ale ve skutečnosti mě to jako nebavilo. Jo, že mi to přijde vlastně hodně slabý, jo, že tady je cítit, že tohle, takováhle disciplína by potřeba mnohem víc péče. Tak tady potenciálně máme jako želízko v ohni, ale náš tenhle ten horolezec nějak tuhle disciplínu, když se poprvé zaváděl, někdy tak to jako moc nezvlád. Takže L nebo R, poté co uslyšíme go, mm-hmm. OK, tilt, jakože nahnout, OK. Select direction using L a R, mm-hmm. jo, jasně. Jasně. Aha, takže když dosáhneš nějaký rychlosti, tak můžeš dosáhnout na ty oranžové chyty. A když uděláš pět v řadě, tak se ti spustí spurt mod. A taky ale můžeš mysnout, bacha na to, ty vole. To bude docela náračný, to bude si zajímavý. Dělám se ještě tady na ty advanced. Aha, tak je to opravdu super best start akorát. OK. A jenom se prostě leze, no. A lezem proti sobě, tak jak jinak. Po sobě. Čekaj, pravda, the rookie. Toto začal být trochu otravný, ten komentář. Tak. To myslím si, že horko těžko jako chápu, co to po nás chce. Stačí teda jako vychytat teda jenom ten směr a vlastně se musíš mačkat. Já jsem si v jednu chvíli myslel, jako, že záleží na tom, jestli mačkám pravoj nebo levý analog, ale ono to je jako jedno, je kterým to dělá. Asi... Já jsem myslel, že půjde o nějaký střídání rukou, ale pak jsem... Nakonec jako... ne, no. Nakonec... Můžeme si to dát ještě jednou? Můžeme, určitě, jasně. Takže, jasně. To bylo hodně zvláštní teda, jako já jsem myslel, že půjde právě zase o nějaký klasickou jako snahu jako vychytat to, jak to někdy i ve hrách bývá, konec konců. Tam vypadl zvuk. To přenos Japonska, tak to prostě může mít nějaký drobnosti. A ty jsi to proběh úplně jak nějak veverka. Náhoda. Jsi nahoře? No. Jak to děláš, ty vole, to já vůbec nechápu. Jo, aha, už to chápu. Jo, že na to úplně kadíš a jenom to pinkáš nahoru. No. Už to chápu. A to je vlastně docela jako to. No ne, jako vždycky se snažím jako vybrat ten, no, jasně. Ten směr, aby byla ta šipka růžová, že jo. No jasně, ale ve své podstatě je to jako nejrychlejší to tam jenom nasázet, protože ta tolerance vůči tomu je dost velká, teda jako. Ale jako rozhodně teda to seš naturální talent, jak se úplně. Říká správně česky. Ovládání vypadá složitější než skutečný sport. I to se ve sportu může stát. Tak, kde jsme dál? Štafetu? To bych přeskočil zatím. Jedu nahoru, na tu pestrost. Baseball. OK. Nebo ne, nemusíme. Ne, jako to bude možná na dlouho, viď? A tak si ho nechme nakonec. Dobře, nechme se na dlouho. Tak basketbal. Ten basketbal teda můžeme, to bude nějaká rychlovka. Jo, jasně. Dobře. To se dohodli nakonec. Ano. Tak je docela zvědavej. Asi jako, to nebude jako konkurence prostě, pro NBA. Výběr NBA. Jo, přesně. Tokio, takže jasně, normálně Elkem se prostě hejbem. Jako ve fotbale jasně. Přihráváš teda křížkem. Držíš jasně pro hold. Special shot můžeš L1, L1. To je stejný jako u toho fotbalu, podívám se i na to rozšířený ovládání určitě. Do skoky jsou taky na stejném tlačítku jako střelba. Blokovat, stýlovat, tam je úplně způsobem. Všechno, to je teda docela na palici. Počkej, vrať mi to ještě jasně. Zpátky, prosím tě. Jasně. Díky. A pak máš L1 přepínáš atlety, R1 sprintuješ, to je asi důležitý. Otáčíš se páčkou pravou, vlevo a vpravo. Můžeš pump fakeovat, short press. No okej, okay, tím zbytkem už se nezabývám, to je. Okej. Okay. Já jsem fakt nějaký Američan, nebo co to mají za dresy, ty vole, pyžama, ty vole.
Česko jedna, Globe, to Česko jedna proti Česko dva, tyjo. Kontaktní sport ještě nebyl, ale je tam box nějaký, myslím, že jo, tak to dáme. Jasně, The Rookie, to chápu. Ty vole, ty jsi nažavená. Aha. To jsem nějak nezvládl, ale dobře. Tyjo, to bylo rychlý, já jsem se ani neškrt. Ty vole, jak to, že to nedává? Dobře, ty. Tyjo, teda to teda není zrovna NBA-ko, abych tak řekl, ty. NBA-ko. Proč si nepostavěj normálně? Konec čtvrtiny, 2-0. Hodně rychlý, a to je hodně rychlá čtvrtka teda. Ale to jde samozřejmě upravit, jo? To jako nemůžeme zase úplně hře vyčítat. Proč tam, já jsem ještě nedal ani jeden koš? Nebyl to. Proč tohle není koš? Ty vole, jako, to je první hra, ve který neukážu už ani přihrát. Late. Já to vždycky hodím late, jak to, jak to mám udělat, aby to... Early. Ježišmarja, máš, házíš. Pěkně. Ty vole. Já jsem se ještě na koš, já jsem ještě nepochopil, jak se dává koš. A ve druhý čtvrtině to taky nepochopíš. Ale teď máš šanci. A přitom ti hořel míč. Nechápu. Mohl si zapálit cíťku. To vypadá jak medicinball. No ono to má trochu i tu fyziku, takovou jako porouchanou. Ty vole, já už chci koš. A bit late. Early. Ty vole, tak už ale dost. Tak ty vole, já to zase nejsem schopen. Early, zničil. Konečně, 2-5. Ty vole. Ty ale chvíle, má je to teda jako hodně takový jako... Au. Jak to takový, tak ten basket se mi teda jako věru moc nelíbí. 5 sekund. Ale jako oni to vůbec nechytají, oni si nepřihrávají vůbec do toho směru, jo. To je prostě... Perfect timing a dobrý bloky, ale to mohlo být 5-5, kamaráde. To já mám tady 5-5, ale tep, ty. No, proč to není? Ty vole, tak ano, dobře. Tohle jsem pokazil já, tohle není, jakože bych to hře chtěl vyčítat. Dobře, máš tam úplný volno. Pěkně, Jirka, mi to tady bylo solil, 7-2. No tak to jsem hajzlu, potřebuji dát 2 3, pojďte! Hraj, kurva! Mám jenom 27 sekund. Jo, za 3, dobře. A pojď ještě. To zvládne, pojďte, to zvládne. Ty vole, to ne. Já myslím, že to nemám, ten 12 sekund. Myslím, že ty přihrávky jsou tady úplně nejvíc na pytel. Ty jsou úplně rozflákaný. Pěkně. Dobře, zdržuješ. A vyhrál jsi. Gratuluju. Vole, jako nemůžu říct, že bych z toho měl minimální potěšení, jo? Tohle fakt nebylo dobrý. Pěkný, no. Tak basketbal nic moc, on, ani ten fotbal jako upřímně nebyl fakt moc dobrý, no. Nevím, jestli tohle dokážeš to vyjádřit, jestli jedno z toho bylo lepší než druhý. Že tohle mi přišlo fakt špatný docela. No, fotbal bylo trochu lepší, protože tam víc prostoru, jo? A bylo tam víc času. Tady jsem prostě mohl dvakrát jako přeběhnout hřiště, tak nepřesný, jo? Ale jako... Bylo takový nepřehledný, no. Fotbal hrát teda nebudem, ale beach. Jdeme na beach. Jdeme na beach. Tak je docela dobrý sport, když vás... To, ty vole. Když vás. NBA 2K22, přesně. Ach jo. Takže zase se pohybujeme. Bez stejného ovládání. X-kem bojujem.
mlátíme do míče a můžeme měnit teda tohle by jako být lepší. Směr. Mohlo by to být lepší, jo. Když balon bude svítit rudě, zmáčněte X-ko pro Powerful Set. Máš Special Spike. Když naplníš metr L1 X. Chci se podíváš tady? Určitě, asi, jo. Pohyb. Tak okay. Ještě jednou. Pohyb, Special Spike. Quick Set, tip a blok. Jasně, bloky tam nebyly vlastně moc vysvětlený, vej? Nevím, však je na všech na jednom tlačí musíš čtyři různý věci. X jump load serve, X jump serve, a není tady přitom to s tím L1, nebo co jsi to říkal, že to je L1 plus něco? No, L1 plus jako to není moc zvládnutý. To vysvětlování jako není úplně nejsilnější stránkou té hry. Ježko, fuči, co to zase je? Pičky, já jsem tady, ty jsi tam. Ježi, aha, tak teď je to zvláštní. Tak pojď, jo, vlastně jdeme tak dále. Co to krucina bylo? Dobře. Ty kundo. Jsem mu to trochu ukrat, asi tomu mýmu hlubcovi, ale v pořádku. Ale vláda se to teda taky oprase kost. To je strašný úplně. To je fakt děsný. Pojď o mě. Zajímavé na to směřování té střely, úplně mimo jako. Hezky, já jsem to chtěl odblokovat, ale nepovedlo se, dobře. To je teda dílo. Můžeš můj statný jinochu. Jak tě to odpálilo, to je vtipný. To spike zbytečnej, ty vole, pojď mi. Dobře. No tak si děláš, že tam jdeš a pak se tam nešel, to je fakt prostě, já mám plnýho blbce v týmu. Mě nabejtil, že to chytá a vůbec to neměl. Dobře to dál. Pěkně. No, jako není to příliš zábavný. Ne, no. To je ale zábava, co? To je velká zábavička. No dobře. Jsi to otočil hezky. Podávám, viď? Ne, ty podáváš, aha. Dobře. Já jsem tady to zachránil, protože ten můj hranol, ten to vůbec nedává. Ráno. To je v prdeli. Tak, mně nejde ani ten přiblblej servis, jo, musím teda říct. Pff, tak to jo. Jsi mě úplně vyprděl. Menšíková, tam bylo psáno, ten chlap se jmenuje Menšíková. Ty ve, to je neskutečný bordel, mojemu, no, já to nebudu komentovat radši vůbec. Haló? Ty co tam děláš, jako? Haló? Ty by to úplně zkazil, prostě, Hranole Menšíková, jako. Menšíková. Ty se fakt jmenuje Menšíková, kde jsou nějaká soupiska, no, prostě já to kadím. To jsme to využili. To byl teda Spike. Jsem vůbec nedezdal. To je drama.
Ještě to je, vlastně to je schoda, takže to musí být dvaro. Prdelky na fialky. Menšíková. Takový Freddy Mercury, ty vole. Prý Menšíková. Menšíková vůbec nežere steroidy. Přesně. Já se jmenuji Menšíková. Ale vůbec nevím, co je EPO. No jo, tak jenže já tam nejsem vůbec připravený, no. Ty Menšíková, jako prostě můžeš tam trochu něco hrát, nebo prostě... To prostě, tahle dvojice se rozpadne, jo, prostě. Určitě, po turnaji olympijský. Stejně jako jiné slavné dvojice, protože přesně. Menšíková prostě, a navíc mám pocit, že Menšíková ani není holka, jo, jakože prostě. Pojď tam zabít, pojď tam ospajkovat, pojď. Ještě, teď je to teda ale drámo. Ty vole! Je přetahovaná, to je hrozný, to je prostě nervy, to už je třetí match point. Menšíková je ten týpek, ten Freddy Mercury Menšíková. To je Menšíková. Menšíková! Čup. Čup. Ty vole, já jsem debil. Dobrý. Ježišmarja, Menšíkovka. Tak to se nepovedlo. Ty vole, tam byla dobře nachystaná. To je zachráněno. Ježišmarja, to je debil! Už tak hraju Menšíková, ne? Trochu tam něco už, ne? On se tady úplně zabil míč. Dobře, on to podělal, Menšíková to podělal. V dámský šatně bude poněkud dusno po tomhletom zápasu. Zejména ve chvíli, kdy se ukážou, že Menšíková i moje postava jsou ve skutečnosti muži. Pojď to, pojď tam zabít, pojď. Dobře. Jedna. Vyřazená. Ježišmarja, to bude těžký. Pěkně, vyhrál jsi. Ne, ještě já myslím, že to je šest. Ježiš, tak to je ještě těžký. Na tom jsme se tady zasekli hodně, ty vole. Je to tak dobrý, že to prostě musíme říct. Hrát do, úplně vole, do dřeně tady to. Pojď Menšíková. Menšíkovka. Pojď tam zabít, pojď. Dobře. Ježišmarja. Pěkně. Gratuluju ti k vítězství, Jirko. Menšíková. Pěkně. No to křehké duo. Pojďte se ještě pro tu zlatou medaili, pojďte. No. Všichni mají nějaký medaile. Ale že tam není ten turnaj, že to je vždycky jako o jednom zápase. To tam jinak bude určitě. My hrajeme jako v mulťáku, že jo? Asi jo, asi máš pravdu. V multivitamínu. Tak, teď byl tenis, no, tak ten, jež to... promiň, já jsem asi, jo, ale singles bychom asi, jo, jasně. A to myslím, že ten tenis by ale fakt byl potenciálně zlatým hřebem Čeminu, já se to strašně bavil, jak jsem zdravý, jestli jsme měli jenom nějaký zatmění mozku, jsme byli hodně tady. Takže, Elkem se hejbem, Erkem odpalujeme raketu, okay. Jasně. Já special spin L1 R1, jasně, přesně. A ještě jsem Erkem tady, no, pro jistotu na ten zbytek toho ovládání. Top spin, aha, no vidíš, top spin, back spin, left side spin, ty vole. Ok, bude, takže nic. Ty vole, to bude těžký. Přesně, když říkal to, Menšíková. The rookie. Já nemůžu říct, že bych to úplně chápal, ale ok. To je teda dobrá práce, ten toho. To je teda hodně divný, ale dobře. Ty vole, super shot. Jakže jsi to rozehrál, to jenom si jako, páčku, jenom no. Si tam pinknul. No? Okay. A pro nejsi měl ale špatný podání mi to přišlo, že to no, šlo mě, jako mě to taky, na tu půlku, ze který si podával. Mně to taky trochu tak přišlo, ale OK. Ne, ale ty jsi to udělal, no to je jedno, prostě, já jsem tady blbec, to je pointa to. Pěkně. Vidím, že tady podání není pro mě výhodou.
No třeba já taky, šéf. Ty krávo, dobře ty. Pěkně. Dobrá otočka. To musím někde stopořit trochu. Ale zase nemoc, pozor na to. To je debilka. Ty vole, dalo tak tolik košů. Dokonce. Hej, se nám to teda rozdivuč. Ježišmarja, já se bojím, co máme čekat. Tetris. To ne! Čím děláš ten master, že jo? No normálně prostě zase podržíš tyhle ty, jo, že jo? Podržím to až nabitý, no. Takže teďka mě můžeš vymrdat. Pardon. No, to není potřeba. Já jsem... Kolik to bylo bodů za sebou? Tak pět? Asi pět za sebou? Nejsi dobrý ping-pong, jak si říká Dobrá Číně. Dobrá práce. Nevím úplně, jestli je to na pochvalu, ale děkuju. Prej ve dvouře se nemusí podávat křížem, to je pro mě teda fakt novinka, to já jsem vždycky myslel, že to vždycky já se musí křížem. Znám pravidla jenom u obíhačky. Přesně, tam můžeš hrát i pantoflí, takže to je úplně jedno. Ale přesně, nebo učebnicí, že stará dobrá. Prkínkem, ty vole. To nebo opadem vodery na víčko. Úplně, to je pravda. S manuálem, bez manuálu různý, cokoliv, prostě, jako to dělá Styga prostě. Tenis. Ale dáme si ten box, aby jsme si tenis nechali na závěr. Na závěru jsme si nechali prostě tě baseball. To je těch závěrů nějak těch závěrů bude hodně. Ježišmarja, okej. To bude hrozný. Takže jasně, prostě levá a pravá, jasně, fight night. Budeš gardovat automatically, ale můžeš taky R1, aby si gardoval kdykoliv. Takže to automaticky nebo to je kdykoliv. Nechápu. L2 tu sidestep. Aha, jasně. Takže můžeš se jako vyhejbat teda. To má teda vymakaný pravidla. Special a special blow, když máš L1 zase. Special blow. Ty vole. On je ukaž muž, on je železo. Ukaž mi další skutečný ovládání. To by toho trochu víc, takže jasně, tam nejsou jenom jabby. Jabuješ, jasně, levu. Undercuty, hooky. Ježiš. Ty vole, to bude hrozný. Special a v advancu. Guardio je na R1, tak když guardio automaticky, tak se na to prdím, ne? Nebo jako... Ty vole, to bude teda hustý. Okej, tohle bude asi hodně zajímavý. Je nejhorší, že musím si pamatovat na to, že se nepohybuju na levoný analogový páčce. Ty nás to bude proti menšíkovi. Však mají na té olympiádě ty helmy, že jo? Prostě to vůbec není žádná show, ty vole. Myslím, že když neteče krev, tak to není... Mm-mm. Když umřel, Poč. Tak umřel. Ty sekunda. Já vůbec nevím, jak to mám dát do tlamy. Já vůbec to nechápu. Ty vole, ty mě mládíš. Jdi do prdele. Ten bordel. Ty ten neskutečný maglaj. Co to je? Já vůbec nechápu. Úplně to nejde hrát jako. To jsem si vystřelil do hlediště. Mrtvej. Dělej, zvedni se. Já nevím, ale co mám dělat. Já ne? Taky nevím. Něco dělej. Tak se odvětu, to je fakt šílený bordel tohle, ty jo. To je tak skvělý. Adriano! Ty je fakt, to je jako... Ty sporty jsou úplně šílený některý, jako fakt teda vedle toho zlatý basket. Ale plejsnul jsem o jeden punč víc než ty. To jo. Přeju. Aspoň to vítězství bylo zasloužený. Ty vole. Co to za knírače mezi nima? Menčíková. Rugby? Judo? Tak pojď dělat judo. Aha.
Teď jsme teďka jako vráží, že ne? Přesně. Jo, promiň. A nedáme to opačně? Aby jsme byli aspoň na těch správných stranách, když to už... Je. Danke. Možná to bude zase úplně jiné. Judo. Tak, pojďme, vole. Počkej, já jsem tady nepřečet, já jsem úplně blbeček. Musíš grebnout kolárek. Smečky. Jasně, kde, ty jsi v ty vole, to můžu grebovat. Já nebo judo nevím vůbec já nic. Taky ne. After grabbing you opponent to push the white line along. Cože, ještě jednou. Já musím tě jako dostat do nějakého iponu, jo? Ipon! Do prdele, ipon! Otáčej, je kožená! Jasně, když budu button presovat, tak mi bude klesat stamina. Ale prostě tě musím dostat na ipon. Vůbec nevím, co to znamená. Hele, tady mě nezajímá ani ovládání, ti řeknu. Že to nechávám náhodě. Ty vole, jako tak to já vůbec nevím. Ty vole, dej tam prdela letí. Nebo jak to říkal Pažout. No to je fakt Menšíková. Ty máš týmu, to není správný, ty vole. Jste s Chvojkou se brot, no, tři měsíce se jí vodil, ty vole. Ta nějak krpálka, hele. Ruky. Ipon, do prdele, Jakubová. Vědět. Jak to že? To my tam něco děláme? Asi jo? Jo, aha. Tak já ti chytnu kolárek, no. Tak prej ne. A co mám teďka dělat? Jak to, že jsi takhle dobrý? Pojď vole, ipon vole. Jak to, že to takhle mačkáš? Co to je ty vole? Ty jsi nějaký úplně neto. Ty vole, to vůbec nechápu jako. Ale vůbec. Ty jsi prostě dobrý. Jankovičová lehá. Menší ne, kolár. kolár za mě vole nastupuje. Já jsem chtěl Vazary dát. Vaša Harry, no. Co je? Já to vůbec nechápu. Prostě musíš ho chytnout a pak se prostě dostat do toho... No to jsem... To jako chápem, tak daleko to jsem to pochopil, ale nic jinýho. A to si udělal tou R1čkou. Jo, to bylo Sumigashi. Stejně jako předtím. Ne, předtím jsem tě dostal do iponu. Za to je brděl. To je brděl, koudelká scénu. A je to tady, vole, souboj, vole. Já bych dokázal si smlátit jenom toho, kdo tam pak bude uklízet. Hačíme boj! Pojď to Vazary dát. Ty jsi mi ubránila. Ipon. To je fakt špatný, tyjo. Urban a Burešová. Boží. Ipon, jak jsi udělal ten counter? Něco jsem zmášel, co jsem objevilo. To jsem nějak nepochopil vůbec. Vazary. Ale rozhodně si v tom lepší. Všechno čest. Já chci ten counter dát. Ty, to jsi mi tady dal úplně Sumigashi. To jsi tam dal dvakrát zrejší. Přesně. No, ty nastupuje moje silná svěřenkyně, nebo svěřenec, to se ukáže. Hele, ty takovýhle. Whoever etchins Ipon or Vazary, first wins. Hadzime! Ne! Tak já jsem prohrál zas, ty vole, tak první dva souboje mi vyšly úplně skvěle a pak už hovno zase. Gratuluju. Ke zlatu. Blbost, já vůbec nevím, co jsme to dělali, ty vole. Tohle bylo hodně zvláštní. To bylo fakt divný, jako. Jsi to nějaký upír, ne? Nebo... Tak upíře mají taky právo bojovat na olympiádě. Hezký, jako hezký. Dobrá práce. Děkuji ti. Nemyslím si, že jsem se o to zasloužil úplně vlastním přičiněním. Pohodička. Dá si to znova pro velký úspěch?
Myslím si, že jo, jo. Pardon. Pojďme dát ten ten, pojďme dát ten tenis. Tím to ukončíme a nehráli jsme baseball a rugby. Uvidíme, no. To bych si docela vyzkoušel. Single, právě. Okay. Protože v tom plážovém volejbalu byli spíš na pěst ty spoluhráči. Jasně, no. Tak teď se na to zvědavě, jestli nás to teda jako okouzlo minule pod dojbem. Hýbeme se Elkem. Ano. Elkem i míříme a Xkem swinguje. Ale to bude určitě jenom základní úder, tam bude to pro jiný. Jasně. Jasně, můžeš to dřív, abys udělal build-up. Special shoty L1 Xko. Na to jsem zvědavej. A pojďme tady do toho ovládání. Protože ještě v tom basicu. Aha, promiň. Jo, můžeš to teda slicovat. Musím říct, že to je teda hodně zajímavý prostě. OK. Jasně, takže tam nejsou jako některý typy úderů vůbec, to je možná trochu teda škoda. Ty byli ale... pak tam, jsem myslím, tam něco tam viděl. Můžu? Můžeš. Lob? Mhm. Drop? Jasně. Mhm. Jasně. No OK, tak to vyzkoušíme. To rugby musíme pak dát. Ještě to prostě bez toho, nemůžeme odejít. Cože? Tak to jsem trochu nepochopil, ale jenom trochu, jinak jsem byl samozřejmě perfektní. Úplně mě meleš. Úplně. Jako kombajn. Tím to přijde hrozně neintuitivní oproti tehdejšímu pokusem, bo určitě ve mně nezbyl takovýhle jako, nebo jsem z toho neměl takovýhle pocit. Jakože vůbec, jako ani jsem se nechytal, dal ne, jsem, že těsně. Dal jsem to sliceový teďka, takže ho dal jako krátký. Hele, to je úplně jedno, jak jsi to dal, já jsem jako prostě neměl ani šanci odehrát, jo, jakože. No, zjevně prostě mi to nejde vůbec. Ale vůbec, jakože... Ještě tam máchla, tyvo. Jako já vůbec nevím, jako, co dělám špatně, ale mě jako, se to ovládá, nedobíháš, jo? No, jako, prostě se mi to ovládá jako úplně nestandardně, při tom tenisový hry hrou jako běžně. Zvláštní. Vůbec, jako úplně level debil. Můžu to zkusit ještě jednou? Určitě. Fakt jako by mě to i docela zajímalo, proč mám, protože jsem se to jako ani v úzovkách nezahrál, protože jsem se vůbec jako nechytal. To možná tím, že hraješ to podání nahoře, no jako nahoře, víš, jako... Hele, jako já to je trochu nepříjemnější, ale nemyslím si jako, že to je důvod, proč. Tak aspoň jsem byl schopen něco odehrát, takže jako ne, jsem daleko od toho, že bych řekl, že se do toho dostávám nic asi takovýho, ale... Musím být to docela dobře namazal. Docela brý nalejváček. Pěkně, pěkně. To já jsem nějak jako zaškobrt, nebo nevím, víš, že jsem se jako vůbec nedostal. Že jsem si vůbec nevybavu, že bych jako minule si říkal, že se to ovládá jakkoliv jinak, než bych očekával, ale teďka z toho mám pocit, jako, že se mi to ovládá jako totálně jinak než jiný tenisový hry, ale prostě možná jenom nemám jednoduše den, nebo mi to prostě a jednoduše nejde. Do prdele.
Ona tam se hrozně jako zasekla u toho, je takový, nevím. Tak to jo. Ty vám tam skoro nešel, teď tam vůbec nebude. Teď to fakt přeskočilo ze mě na tebe, ty vole, jenom jako. No to krátký. Ale jako já to i jako vidím, jo, to není, no, jako, jasný, že bych, já se tam i snažím jako rozevěnu, ale přijde mi, jak když prostě to držím prvně v životě, jo. To není jako o tom jenom, že dáš ten krátkej, to jako já, mě to i ten ukazatel vlastně celkem jednoznačně symbolizuje, to spíš. Jsi to nahral do mě. Tyjo, to je ale místy divné. To jsem nechyt. Trochu jenom. Raketová. Tam jsem nebyl. Ale já jsem to vzal úplně jako, nevím, úplně mimo tu fyziku mi to přišlo. Jsme to zdramatizovali. No jasně, tam nebudu. No tak tam už vůbec nebudu. Dobře. Tak tam už taky nebudu. Tyjo, jak tě ten druhý hráč donutí jako běhat, tak ten pohyb začne být docela nepříjemný, jako pro toho, kdo teda jako to musí dělat. A nepříjemný tím nemyslím, jako i je u tenisové hry jako očekávaný, ale třeba jako tohle. Že jo, tam prostě nemáš jako, nic, ono se jako přestane jako hýbat. Jasně, že ty očekáváš, že o tom ten tenis je, ale ten ta reakce toho hráče je úplně nulová, prostě jak kdyby si byl v nějakém lepidle. Amazing return, tak se budeme také sekat po první set, ty přesně. Vole. Game, kdyby set. Promiň, game, jasně. Cože? Jakože už jsme to nasrali a teď už jako, už prostě... Kdo vyhraje, tak vyhrál, jo? OK. A game jako rookie. Jo, ty jsi to získal. Jako, takže prostě jako po nějaký době prostě už jako to přestane hrát schody a prostě už jenom... Oni jsou jako... teda jako různý pravidla, teda ne jako běžně, že by to, ale občas se ty pravidla domy upravovaly, tohle bylo přece jenom docela zvláštní. Jsem vyhrál game s advantage, že jo. Taky zajímavý způsob, jak to ukončit. OK, tak jdeme na to. Jasně, to se teda úplně nepovedlo. Jasně, jasně, to jsem přesně po tobě chtěl, aby se zastavila předtím. Jako ta možnost toho doběhu nebo je doskoku divná, tady to neexistuje, zatím no, co v jiných tenisových hrách, oni to jako že ho doskakujou, jo, prostě. Jo, jo, jo. Teď to dokonce samo jako začal servírovat. A možná by se taky chtěl zeptat, proč jsem ještě ani jednou nepoužil ten special proč? Shot, protože mi nefunguje, protože jsem to už mačkal. Nejdřív zmáčknu tohle a pak zmáčknu tamtu. To já jsem někdy už nějakou videohru hrál, ale prostě nikdy se to nestalo. Prostě. Okay, okay. Za to servíruje to za mě úplně samo. Když v těch jiných jako disciplinách se to aktivuje normálně. Je to fakt jako místy zvláštní. Tak teď drama prostě. Pěkně. Dotahování prostě. A nebo taky konec. To se fakt teda nepovedlo. Mírně řečeno. OK, běž. Gratuluju. To není moc čemu. Ale jo, já myslím, že jo, protože si to jako navzdory tomu jako topornému ovládání jako dal mnohem líp. Ale hlavně je mi strašně zvláštní, že já si jako po těch dvou letech vůbec nepamatuju, jako jak se nám to hrálo. Myslím teda jako, jak přesně se to hrálo, když jsme hráli to demo, ale
jako nepamatuju si, že by mi to činilo nějakou obtíž, jo, jestli se to mohlo změnit, nebo prostě do toho jako nasedám s jiným jako pocitem, nevím. Možná ještě rugby. OK. Musíme, to bychom tady Kubovi Fuxovi nemohli udělat prostě. Hm. Takže hejbeme se na LK, jasně. To už variace na fotbal. Jasně, přihrávám prostě křížkem, musí přihrát za sebe nebo do liney, že jo, to je jasný. A snaží se doběhnout do branky, je OK. Můžeš dát další dva body tím, že dáš kopem gol, x-kem začneš a znova skončíš, až tam ten, ty kruhy se překryjou. Takže to musíš znovu potvrdit. Jasně, když nemáš balón, tak x-kem narážíš. Když máš balón, tak zmáčneš čtvereček, aby zgardoval. OK, to už si nepamatuju vůbec. Special dash klasika, prostě L1, R1, když se ti naplní metr. A můžou to udělat jenom speciální atleti. Chceš ještě tohle? Hele, myslím, že v tomto případě snad ani ne, protože i tak si z toho budu pamatovat. L1 je sprint, to je důležitý, a L1 připínáš svoje atlety. Jasně, takže jako v ostatní, to zní dobře. Tak na tohle jsem hodně zvědavý, musím říct. Napodobně, já vůbec nevím, ty vole. Tak pojď, vole. Začínáš kickoffem. Běžím k tobě, ne? Čo, že to? Děláš to dobře, určitě. Jsi dobrý. Ježišmarja. OK, to se úplně nepovedlo. On to minul, ježiš, to je ve menu. Ne, ty vole! Pěkně. Dobře, Jirko, dobře. To se nedá ovládat, ani ty přihrávky nejsou prostě takový jako plynulý, vole, nebo já nevím. Pojď dál ještě. X-kem to odstartuješ, jak jsem to spustí, ukončíš, jasně. Good. Jako já nemůžu říct, že by se mi to příliš líbilo, jako, a to teda formuluju svý dojmy teďka dost jako diplomaticky, ale nejvíc mě na tom překvapuje, že jsem to vůbec nečekal, já myslím, že to bude dobrý. To ne, vole, ale ty vole, se ty hráči prostě jako nepřepínají, ty vole. Pěkně, no. Dobře, Jirko, dobře, dobře. Děkuju, ale myslím, že se cítím asi jako ty, když jsem tě chválil u tenisu. Jakože prostě já nemám pocit, že bych se o to nějak příliš zasloužil. Ani třeba teď nevím, co jsem udělal jinak prostě. Foukal vítr. Přesně, vítr za to může. Bůh všechno. Ty vole, tak pojďme ale. A budem, pojď. Tak ale přihrej. Ty vole, to není možný. Zaby ho. Ono to prostě nepřepíná, ty skvělý hráče. Já prostě neříkám nic. Já prostě mačkám tady jak debil tu L1 a prostě mi to přepne hráč někde úplně v hajzlu. Ty vole. To nebylo zase tak perfekt. Fouká vítr, no. Vítr. To prdele. Netušil jsem, že tohle bude sport, který bym... Jsem tady byl schopen něco nahrát, tedy jako, to je opravdu překvapení. No tak ale piješ po něm! Já nic já neříkám prostě vůbec, jako. Šoupu nohama. To je teda fakt dementní úplně. A mi taky, že já vlastně hraju jako proti kameře. Že se to jako neotočí, že jo? Nebo že tam není jako nějaký jiný pohled, protože ty prostě běžíš rovně, ale já mám branku tady někde, že jo? No to se pak asi ještě bude. No. Já už jsem měl mít, že jo? Kolikrát v ruce? Ne, to bude jako, myslím, bude střídání nějaký. Tak ale přihrej! Ono to prostě nepřihrává. No. No. To není možné. No tak, ale to byl interception. Ty vole, to není... Tak se, ale proč to nepřepne? No, tak to je v píči úplně. To rád nebudu. Končíš, jo? Úplně. Ty vole, to by prostě úplně, to se nedá vůbec blokovat, jak to funguje. To je úplně... Ty vole.
Ach jo. Hlavně, jako, já prostě vůbec nemám prostor, jo, jakože ty seš hnedka u mě a když, jako, já tě mám vzít míč, no, tak, tak můj hráč jsou úplně někde v hajzlu, ty prostě běžíš. Teď se na to podíváme, jak, se to hraje z druhé strany, no. Asi prostě mi to nejde, no. Vem mu ten balón. Kurva, tak nestekno, ale. Proč to nepřihrává? Nepouštěj ho. To je blázinec. Teď jsem to pokadil. Že bych třeba dal první branku? On mi tam dává to špatný. Co jsi tam udělal na konci? Křížek. On mi dal úplně to. Musím říct, že když máš to jako zpoždění a potřebuješ někoho tady, tak on ti furt nabízí toho blbce za ním, kterým ho už nikdy nevypěžu, než což je úplně to jako... To je to, co jsem říkal. To je fakt absolutně nefunkční, jakože... To rozumím přesně, jak to myslíš. Já potřebuji každý bot a tady, vole, úplně mrhám ty, vole, příležitostma. Botama. Mhm, to jsem udělal dobře. Tohle taky, to se taky povedlo. Samý lepší, prostě. Teď šanci na tvůj obrat a pak prostě se zase peklo obrátíš. Nevím, jestli by nebylo lepší tu kameru povotočit, že bychom to sledovali z boku. Možná jako jsem jenom blbej, já nerozumím tomu. Jak to? Tak kdy to mám teda zmáčknout, ty vole? OK. Teď jsem to přihr... A teď uvidíme konečně out, ty vole. OK, tak aspoň něco tam je. Ježišmarja. To je debil. Ne, pojď ještě, pojď. Zastav to. Dobře, ty vole. Co jsem to tam dělal? A proč jsem to tam dělal? Ne, fakt to nabízení těch hráčů je úplně na pěst, jako musím říct. Mi nabízí jenom ty zatím, ne toho bočního. To je úplně fakt na debil. Ne, tak tohle je jako jsem úplně v celý hřiště, je že? Úplně nepochopitelná chyba. Ty běžíš jako za tím protihráčem a přepíná ti to dvě postavy za ním. To jsem akorát tady snažil říct. Akorát ta postava, která přesně? běží po levý nebo po pravý straně, je mnohem blíž a tu nedostaneš nabídnutou. Tak to je jako úplně jako z toho dělá skoro jako nehratelnou věc, jo. Já to nechápu. Mám to zastavit na tom zlatým kruhu. Jo, jo, jo. To jsem a zároveň jako teda jenom povotočit, když tak, když je ten vítr nebo tam. Gratuluju. To byla ale dobrá hra. To byla ale dobrá hra, ty vole. Ježi, vlastně ne, to ještě nemůžu odendat. No hele, nic, prostě, pojďme tady do toho menu. To se teda trochu nepodařilo. Znáte vůbec pravidla rugby, přihrál jsem, pokud vím, dozadu. Když to jsme snad dělali pro boha živýho, když jsme přihrávali dozadu, když jsme tady řešili jenom to, že prostě se blbě přepínají hráči při tom blokování. Já teda nejsem žádný jako odborník. A tak já jsem rugby snad viděl, viděl jsem ho v televizi, koukám na něj prostě, nebo já nevím, tak samozřejmě, že aspoň základy těch pravidel znám, byť je neznám do detailu. Ach jo, dobrý no, tak to mě moc nepotěšilo teda, spíš jako ale to jak se to ovládá je prostě divný. Ale vlastně tady lidi píšou v chatu, že se to dá ovládat i analogem vybírat ty hráče. Jo, ok, no tak prostě příště. Ah, musím tomu věnovat nějaký čas, ale jsem vlastně docela smutný z těch jako týmových sportů, ty mě nepřišly moc jako dobrý. Já jsem trochu překvapený, protože jako ten stream rozhodně není jako nějakou jako reprezentativní ukázkou toho, co ta hra všechno nabízí, že jo, prostě když jsme jako většinu vyzkoušeli jednou, maximálně dvakrát, ale trochu mě zaskočilo, že ten výsledek zůstal jako za mým očekáváním. A nechci říct, že to očekávání nebylo vysoký, ale bylo, řekl bych, přiměřený. A neměl jsem přehnaný očekávání o těch jednotlivých disciplín ve smyslu toho, jak hluboko, jak detailně můžou být zpracovaný. A ta ochutnávka při té demo verze ve mně tehdy zanechala mnohem lepší dojem, než teďka ten výsledek. Jako jsem fakt jako nepříjemně překvapený. Teďka bych si klidně přál, aby těch disciplín tam byla polovina, ale aby jim byla věnovaná větší péče. Mám pocit, že se to hodně rychle jako obehraje některý z nich.
možná, uvidíme, že většina z nich uvidíme. No. Uvidíme. Dobrá, tak to je konec tohoto streamu. Moc děkujeme za vaši pozornost i za vaši podporu. Snad jste se pobavili, někdo tady psal, že moc děkuje za tu prezentaci, že chtěl utrácet peníze dneska. Tak já ještě úplně nad tím nechci jako lámat hůl, no, věnuju tomu nějaký čas. Uvidíme, jaký to bude. Každopádně tolik pro tuhle chvíli z Olympic Games Tokyo 2020 official video game. Dneska ještě vidím novinky taky. Mějte se moc hezky. Mějte, čus. Ahoj.